New clips of the week. Popcorn, odběra, like. On má flash! On má flash! Jo. Avada Kedavra! Počkej. Kedavra! No, já už to mám. Já už jsem tu. Máš. Mám. Máš. Tam byla nějaká trampolina, ale počkej, to kam koplo. Čekaj, jsem letěl se spol mapy. Čo si blázen? Co ti jebe? Čo? Že tu si jako postíhala dost, 12 ročnou dceru a ona že, a ty máš děti a já že, začal smiať, jako koko, to hovorím, že to jako opatrne, já s dětmi v mojom podaní, já jsem začal smiať úplně jako koko. Mama na mě kouká, že čo sa smiješ, ty compak starý, kde máš děti, a já že, tam na streame, že pohoda, to jsou moje děti, že kde, hovorím, no a to jednoho to nevysvětloval jsem to nikomu, lebo to by zase nepochopil nikdo, čo je stream, vieš, a tak. Jsi zabil oba? Ne. Jo. Nechceš si ten odlet z pražského letiště rozmyslet? Počkej, proč mi posílá odkaz letištní dispečer? Odpozorováno v Česku před 12 minutami. Letiště Praha. Nikto! To nebude nikdy o tom hovorit! Nikto nikdy! To je rychlej způsob, jak se dostat na loď. No hele, teda nechci se jako chvástat, jo, ale podle mě mám podle mě nejhezčí ovladač v Čechách, jo. Tak to je, ale to je normálně skvost, jakože fakt všech skvostů tohleto, jo. Ty kráso. Já nemusím řešit svoje chyby, protože moje chyby neprehrávají hry. Můj tým prehrává hry. Prečo? Protože já jsem momentálně so svým účtom Hardstack v Elo, do kterého nepatrím. No. To je Beti, ty pěkně. Nebo se vrátil. Co jako kurva žere? Yeah. No ty bič. Týpek asi nikdy neviděl selku? Já jsem seloloka. Jako jsem prodejná, víš? Ha. O ne, už zase. Nehra jako tank netraktu, ale tvrdě mastí po. V mezičase se také věnuje kódování a mazlení kořínka. V mezičase to z někdy v jeho práci bylo. Poečko. Pepe koří. Z parkoviště je hned u toho jižní strana. On to je nějaký kruháč. To je nějaká runway pro letadla. Jo, to je to parkoviště. Poznáme. Tak tady poznáte holuba, přesně tak. Žába v kozách! Teda pardon, cože? Já mám žábu mezi prsama, počkej, ona prolíze. Ne, nehledej to tam. Není to vhodný. Na blízko se sniperkou, ty kokot! Ale já jsem tam zaplutý, hej, stream. Poště prískunám. Poště prískunám. Jo, oni mají zaplutý stream. Mo, že... ale že půjde. Se počne na seba pozerat. Stream sniping level 3000. Já nebudu skákat placáka, to jste se zbláznili. Co mě to napadlo zase? Ne, ne, mě nejde poslal webka, GG. Ty pičo, připravení. Líbí se mi Hirka, jo. Líbí, je hezkej. Co
Cože, já se ti líbím, jo? Jo. To co je za NPC, kurva. Unlucky, ty vole. Myslím, že to není stavěný na mojí váhu. Nasir si, debile! Nasir si! Hodila jsem si to za plot. Brrrr, blbečku, Pěkně, no. Já to bychom si mali švacnout do nosa, no, chlapky, to bylo. Okay. To bylo čoliksor! Mne je zlé, ty kokot. Vypínám to do pizora. Mne je ještě viac. Nalakal jsem se jak kokot. To čo je? Co za raušku? Jestli jsem mohl zlak. Čo tě jeblo? Však to já mám na 80, kámo, mě skoro vyskočilo srdce. Ty vole do piče! Kokoni, kokot, vy jsi na telefoně prijebaný. Pozor, ne! Zachod do piče, kokot! Ty prijebaný, alebo čo? Tak ale auto cúva! Si najebaný? Ich do piče, vystupím ti, prijebem ti, kokot. Zajebem jednu, uvidíš to? Daj do piče, ne? Piče. Prijebaný, kokot. No, no, já se tak ne, já to neudělám. Já to neudělám. Četa to neudělá. Já to neudělám s tímhle nasvícením. Já to neudělám s tím. Do piči! Tak jako tak musíš do války. Dostal já, než jsem streamoval, jsem dostal 500 na měsíc, ty kokot. Zajebal na hlavu. Každý den krabička, tak asi nie. Každý den krabička, ty píčo. Je, ty píčo. Já jsem si udělal díru na monitoru. Tam není kontakt, ale tam je čabavě. Sparta! Sparta! Dole. Pičo, já jsem malej, ale silnej. Ty pičo. Kámo, tady bude vidět, jak to přesně spadlo na záda. Tady to bude přesně vidět. Kámo, tady dosáhá agle, jak silně tady ty copánky. Jebe ti na hlavu. Je agle. Je to? Kámo, ale ty tašky rukou, ne? Ty pičo. Ne, ty vole. Napíchnu se na ní. Jak moc? Hodně. Takže nemocnice. Hej, kapa, kapa, hej. Hej, co? Ty vole, je to? Kam, ale ty tašky rukou, ne? Ty pičo. Ty pičo. Napíchnu se na ní. Jak moc? Hodně. V tom byl hřebík. Hej, kapa, hej, kapa, kapa, hej. Jed si z Twitch chat a naši. Hej, kapa, kapa, hej, kapa, kapa. Ty píča, ty to měl úplně fully v noze, kámo.